Gentech vyrábí kogenerační stroje. Jsou to stroje na výrobu elektřiny a tepla. V Gentechu pracujeme v 3 a 4členných týmech, pracujeme zhruba 2 až 3 týdny na jednom stroji. Skupinu vede jeden tým lídr. Výroba kogeneračních jednotek se skládá z několika fází výroby, jako je svařování, zámečnické práce, natírání, izolování, osazování čidly a další nezbytné kroky. Hledáme do výroby svařeče metodou 141 TIC, kteří budou svařovat potrubí. Svářeč krom svařování také musí umět pracovat jako zámečník, takže hledáme univerzální lidi. Z mého pohledu nejkrásnější, proč pracovat v Gentechu, že každý den je jiný. Z důvodu univerzálnosti a atypických strojů. Není to monotónní práce, pracujeme zakázkově. Takže každé 2 a 3 dny pracovník dělá jinou činnost.